vás u mého podcastu Víno s Mírou. Dnes z hipsterských prostor v pražské Troji, kde přivítám mého kamaráda, someliéra Martina Marka. Ahoj Martine. Nacházíme se v pražské Troji, kde je určitě několik viničních tratí, vinic, vinohradů, které určitě stojí za zmínku. Mohl bys některé z nich zmínit? Tak určitě zmíníme svatou Kláru, která patří pod botanickou zahradu. Určitě dělají zajímavá vína, stejně tak jako Salapku a asi nově taky vinastý Zilvar. A určitě tady historicky několik dalších poloh. Slyšel jsem, že teďko vzniklo další vinastý tady nedaleko. Takže ty polohy jsou to historicky skvělý a už před Karlem IV. Tady určitě byly nějaké tratě spojené s katolickou církví. Takže možná se potom vlastně ukáže ta provázanost těch historických souvislostí vína a dalších věcí nejenom v rámci Troje, ale i třeba v té Argentině. Největší rozmach, pokud vím, zaznamenal vinařství v okolí Prahy právě za dob Karla IV. Jaký tam byl podnět? Nebo byl Karel IV. Opravdu takový milovník vína? Nebo kde se vzala tato idea? Jestli slyšel jsem legendu, co na tom je pravdy, že zde byl na schůzce panovník z Francie, který celou Prahu opil vínem a Karel IV. Na to reagoval právě tím, že se musí vysadit vinohrady, aby se budovala odolnost obyvatel vůči vínu. Tak. Tohle to je legenda a na každý legendě je trošku pravdy. Asi na tom něco může být, ale víno se tedy určitě pěstovalo dávno před Karlem IV. A nejenom v Praze, ale v celých českých zemích a zemích koruny české. Třeba namátkou Karel IV. Myslím, že tady byl někdy začátek nějaký jeho činnosti, ať už vína nebo vzdělání. Řekněme před někdy roky 1340 nebo něco podobného. Ale máme doloženo v českých kronikách a farních knihách, že se tady víno pěstovalo už několik set let před ním. A ať už třeba v Kutné Hoře první záznam, že u chrámu svaté Barbory to bylo v roce 1100 a jsou i záznamy, které jsou starší. Takže určitě musíme vzít potaz to, že přeci jenom vyrostl v Paříži na francouzském dvoře, takže k tomu vínu logicky musel mít blízko a proto i spíš inklinoval k těm francouzským odrůdám, jako je třeba dneska Pinot Noir nebo Chardonnay, a že si určitě přál oblíbené odrůdy, které se podávaly na tamnějším královském dvoře, aby se více vysadily u nás, což možná souviselo i s tím, s tou možností toho vysadit je tady a silně to podporoval, ať už svýma nařízeníma, v podstatě zákonama dneska bychom řekli, a udělal tomu skvělou reklamu, o tom žádná, takže v té době bylo jenom v Praze a v středních Čechách vlastně skoro víc vinic, než téměř je dneska v celé České republice. Ale samozřejmě těžko to odhadovat, jestli to bylo úplně tak přesně, ale rozhodně jich bylo řádově mnohonásobně víc. Myslím, že ještě v 18. století, po tom, co se dovysadily všechny ty vinice, dlouho, dlouho po jeho smrti, tak tady bylo, myslím, něco přes 20 000 hektarů vlastně jakoby na dnešním Mělnicku, Praze, Litoměřicku a tak dále. A když se vezmeme, že dneska má Česká republika nějakých zhruba 20 000 dohromady, tak určitě jsme šli poněkud dolů. Dokážeme odhadnout, zajímalo by mě, jaký mělo charakter víno v té době. Dokážeme odhadnout, jak působil ten nápoj v této době? Je to podobné tomu, co konzumujeme dnes, nebo s velkou pravděpodobností nikoliv? Asi pravděpodobně ne. Nejblíž asi tomu, co mohlo být, dejme tomu, před 19. století mohlo být to, co dneska třeba známe z těch autentických hnutí naturálních a tak dále, protože přeci jenom ty technologie moc nebyly. Už jenom to, v čem se ty vína skladovaly, řekněme, že ano, už tehdy byly nějaké sudy, ale potom následně se kolikrát expedovalo třeba v kozím měchu, takže nebo v oslim, nebo v něčem podobným. Častý je ten kozí měch, který se zachoval ten tvar dneska už jenom v oblasti Franken v Německu, kde vlastně do dneška mají ty boxbeutly, takové ty lahve placaté s tím, že tomu do dneška říká jako kozí měch. Takže
samozřejmě i to, v čem to víno potom leží. Když vezmeme ten kozí měch, tomu určitě dával taky nějakou příchuť, příměs, nebo jak to nazvat. Záleží, jestli to bylo z kozla nebo z kozy asi. Je pravda, že v mnoha těchto takových vínech se to i v dnešní době dá nalézt. No, možná jo, ale na druhou stranu musíme vzít potaz, že tehdy v podstatě sklářský průmysl nebo sklářství vlastně ještě nebylo a představa, že by, já nevím, když se podíváme na nějaký historický film nebo i třeba nějakou televizní pohádku, tak tam rozhodně moc často neuvidíme, že by ti rytíři pili jako ze skleničky nebo z lahve nebo tak, to tam moc taky neuvidíme, takže tyhle ty materiály samozřejmě to ovlivňovalo taky. Technologie, ať už to bylo selektovaný kvasinky, řízená teplota a tak dále, samozřejmě neexistovaly, takže pravděpodobně asi to, co je dneska naturální víno, mohlo být tehdy. A samozřejmě musím vzít potaz, že tehdy to klima bylo poměrně chladné, takže aby ten hrozen opravdu dobře vyzrál, nebylo úplně snadný. Určitě bychom měli zmínit, Martine, že jsi sommelier z distributora převážně zahraničních vín, ale i moravských nebo českých velkoobchodu Alifea. A já jsem tě poprosil, aby si na dnešní podcast ke mně připravil 3 vína. Ty si připravil 3 Malbeky. My máme nalitý první, jestli nám k němu něco řekneš a možná proč si vybral zrovna odrůdu Malbek jako nosnou dnes. Tak za prvý se blíží vlastně takový opáčko World Malbec Day, který je normálně 17. dubna a protože byl tehdy covid, a v podstatě se to mohlo konat jenom online, tak vlastně si to můžeme teď zopakovat a 12. října je vlastně takový malý opáčko, vlastně, který organizuje argentinská ambasáda a vlastně s tím, že to bude pro odbornou veřejnost vlaka z Argentina na pozvánky, takže určitě z toho vznikne nějaký zajímavý články a dojmy těch, co se zúčastnějí. Ale zároveň, jak tady Míra zmiňoval i právě tu historii, tak proto jsem vzal 3 vína, když už teda Malbec, který mají na to, že to je nový svět, docela dlouhou historii, ty vinařství a zároveň jsou to ukázky toho, že jedna odrůda se v různých částech vlastně země může pěstovat různýma způsobama, vlastně s různou koncentrací toho hroznu a je to navíc profilační odrůda Argentiny, takže asi většina milovníků vína prostě má určitě tuhletu odrůdu s touhle zemí spojenou naprosto nesmazatelně. Určitě. A jak toho Argentinci docílili, že tato odrůda u nich získala takovýto věhlas a vryla se jim pod kůži, protože odrůda Malbec, pokud správně vím, tak pochází z Francie. Tak pochází z Francie, ale vlivem révokazu vlastně se v určitém období příliš nemohla pěstovat, protože než v oblasti hlavně Cahor, kde ji známe dominantně, kde se vyráběla z něj čistá odrůdová vína, i když ne s nápisem Malbec na etiketě, tak révoka způsobil to, že po několik desetiletí ta vína Cahor se vyráběla relativně horší kvalitě a samozřejmě mohlo za to právě to napadení tím révokazem, nebyl úplně peníze ani jiný prostředky na to kompletně přesázet všechny vinohrady v krátkém čase, tak vlastně mezi tím se stalo to, že Argentínci, kteří do té doby si svoje kvalitní vína vypili víceméně sami, tak se rozhodli vlastně v 70. letech, že začnou víc exportovat. A to vlastně s postupem času dokázali ty své vína dostat do celého světa. No aby se jim to podařilo, tak potřebovali vytvořit vlastně nějakou návaznost a zapamatovatelnost toho svého stěžejního produktu. Ne, že by se tam pěstoval jenom Malbec, to určitě ne, ale když se řekne Argentina, tak se každý mimo tanga vzpomene na skvělý argentinský masohovězí. A když se koukneme na to krásně vyzrálý hovězí, který už si grillujete doma steak, nebo si ho dát do nějaký skvělý restaurace, která se tím zabývá, tak samozřejmě máme i jiné odrůdy, ale určitě Malbec je odrůda, která velice dobře se dá kombinovat s grillovaným hovězím. To je jednak má k tomu docela i vhodnou barvu, splňuje ty to nároky téměř
dá se říct, z většiny lidí ohledně toho, že je to takový ten typický vlastně vzorek toho jižního typu vína, to znamená plná barva, je to ohnivý víno, relativně vyšší alkohol, a když je dobrý vinař, tak to dokáže výborně zakomponovat. Ke stejku to jde dobře, samozřejmě i k tvrdým sírům, který si potom ten člověk kolikrát dá radši než něco sladkého. A pak samozřejmě, pokud chceme, aby něco fungovalo, tak to musí mít tu návaznost, a samozřejmě ta, bych to tak řekl, nějak tak chytlavě, ty emoce, které vyplývají z té národní kultury argentinské, co pozůstatky té hispánského kolonialismu, ať už je to třeba ten tanec tango, který má v sobě tu vášnivost, tak samozřejmě, když se podíváme na ten Malbec, který má tu plnou barvu, který samozřejmě, když se ho člověk napije, tak mu to dává nějaké emoce, tak bylo potřeba zvolit nějakou odrůdu, která s tím vším půjde dobře dohromady a zároveň to bude dobře znít. Ještě před 20 lety v Argentině vlastně dominovala ve výsadbě odrůda Bonarda. A když řeknete Bonarda, to prostě nezní tak dobře jak Malbec. To je pravda. Odrůda Malbec se do Argentiny dostala, nebo do Jižní Ameriky dostala s francouzskými kolonizátory nebo nějakými obchodníky, kteří se do Nového světa šli realizovat do vinařství s velkou pravděpodobností. Nebo... No, hodně vinařských rodin, který dneska v Argentině nebo někde na Novém světě působí, mají francouzské tak mají hodně i španělské nebo italské, ale samozřejmě oni hodně vnímali, jaká ta odrůda vlastně se tam bude v celé zemi dát pěstovat v různých oblastech, od jihu, vlastně od Patagonie skoro, se tomu říká taky ty oblasti Rio Negro, až po Cordobu, Cafayete, a samozřejmě musíme zmínit hlavně Mendozu, protože tam se tvoří skoro 90% výroby vína, takže Mendozu asi taky zná kde kdo. Já bych tě, Martine, poprosil teda, jestli stručně představíš první víno, které máme ve skleničce. Tak je to Malbec z Bodegas Conquista. Conquista je odkaz vlastně na to, jak se vůbec hispánská kultura a víno jako takový do Argentiny dostalo. Protože ti vojáci, třeba pana seniora Cortéze, který dobili vlastně Jižní Ameriku, tak se jim říkal Conquistadoři, podle toho se jmenuje, a když se kouknete na tu etiketu, tak vlastně tam je vyobrazený jeden z těch Conquistadorů, a samozřejmě to dělali jako cesta víry, proto ten kříž, že chtějí vlastně ve jménu Boha ty divochy naučit evropským způsobům, nebo prostě zabrat to pro španělského krále a tak dále, takže to je odkaz tohodle z toho, a rodina Lavac, která Bodegas Conquista provozuje, tak to dělá pátou generaci a dělají, dá se říct, podle mě skvělý vína v poměru cena výkon, využívají maximálně toho prostředí v té Argentině, ať už toho sluníčka, kvalitní půdy, a zároveň toho, že přece jenom argentinská vláda nehází administrativní klacky pod nohy tamním vinařům, takže je kolikrát snazší, ať už vysadit vinici nebo dělat spoustu jiných věcí. To je asi příjemná změna oproti způsobům tady u nás. No, musím říct, že to je asi pravděpodobně jeden z důvodů, proč spousta italských nebo francouzských nebo španělských firm do Jižní Ameriky nebo Argentiny investuje ve smyslu nějakého založení nového vinařství, protože prostě administrativní klacky pod nohy se tam úplně jako nejsou na běžném pořádku, a ty podmínky jsou tam poměrně dost dobrý pro pěstování vína. Jediná velká překážka obecně, ale to je nejenom mimo Evropu, ale dneska už je v Evropě, tak je vlastně, jsou malý srážky. Ale na to už potom už můžou mluvit klidněji vinaři tady v Čechách, na Moravě nebo někde jinde, s tím nedostatkem srážek a těma malejma srážkama, suchem vlastně dneska už bojuje celý svět. Takže dneska už to není nic, co by ti vinaři nedokázali vyřešit ani v našich podmínkách. Akorát rozdíl je v tom, že u nich po nějakých, řekněme, povoleních nebo nějakém kolečku vytvoření vlastně těch zavlažovacích kanálů nebo něčeho, tak aby to vinařství mohlo fungovat, není ani z hlediska administrativy nebo toho úkonu udělání toho kanálu
tak strašný jako ekonomický problém, jako by to bylo u nás. Jo? Jako představa, že u nás si bude někdo dělat vinici někde, kde je málo srážek a udělá tam prostě zavlažovací kanál, tak to by bylo finančně taková zátěž u nás plus jako šílená běhačka po nějakých úřadech, aby jim to vůbec povolili, že bychom se dostali do nějakého kresleného filmu s Asterixem, jak tam běhá s tím svým kamarádem po tom baráku a chce propustku A38. Že? Vrátíme se k tvé hlavní náplni práce, k tvé specifikaci someliéra. Vybíráte osobně vína u zahraničních klientů nebo ne klientů vinařů, případně jak to probíhá? Domluvíte si návštěvy, projedete nějakou část jižní Francie, třeba vybíráte vína osobně? Ne, my to máme celý postavený úplně jako obráceně. Spousta našich konkurentů to dělá tak, že prostě sezme nějakou knížku, časopis, koukne, kdo má super hodnocení, zavolá tam nebo napíše, domluví si návštěvu, zajedou tam navštívit, řeknou si, jo, je to dobrý, vinař je sympatický, stojí to rozumný peníze, tak to berem. Tak takhle u nás to teda nefunguje. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, někdy to bývá dřina, protože my to děláme tak, že dojedeme na nějaký festival vína do té lokace, která nás zajímá, nebo na nějaký obrovský veletrh. Tam vlastně přechutnáme maximum vzorků, co je tam možnosti ochutnat, třeba na Provine, do Merana nebo někam jinam, na Vienitali třeba. A tam je třeba 70-80 vinařství i víc z toho ranku, co třeba hledáme. A z toho, kdy tam člověk 3 dny to přechutnává, vlastně se ukáže, to je vlastně naslepo, protože to si nepamatujete ani, jak ten stánek vypadal, ale je potřeba si dělat zevrubné poznámky, plivat to, protože jinak by to člověk nezvlád. A to, co vlastně, když už to je nějakým způsobem prokádrovaný, z těch třeba 70 se do užšího výběru dostane třeba 8, když se vrátíme tady do Prahy, do České republiky, tak ty vinaře, co si dostat do toho užšího výběru, oslovíme, požádáme o vzorky s tím, že je klidně zaplatíme, pokud ten vinař si to přeje, necháme si je poslat a až ty vzorky dojedou, dáme tomu vždycky nějaký termín, aby se to do nějaké doby stihlo. Tím vlastně rovnou zkoušíme, jak ten vinař dokáže rychle reagovat na případnou objednávku, jak komunikuje, jestli je prostě ho musí dřív ne na kolenou prosit, aby zvednul telefon nebo odpověděl na e-mail, nebo jestli funguje automaticky, jak já nevím, odepisuje za 2 dny, za tři týdny nebo něco jiného. No a potom ještě uděláme takový, jakože úplně naslepo, že se to zakryje, zvolíme někoho, kdo nám to bude nalívat a pozveme nějaké kamarády od vína nebo třeba nějaké naše stálé klienty, kteří si od nás ty vína kupují a udělá se to ještě jednou totálně naslepo jenom z těch vín od těch vinařů, kteří vůbec ty vzorky byli schopní poslat. Řeknu, když jsme naposledy vybírali vinaře z Půlie, velký části kvůli primitivu, tak jsme ochutnali 78 vinařů na Provine, oslovili jsme 8, že chceme vzorky a přišli jenom o 3. Jo, takže i když jsme opakovaně jim volali, psali, tak spousta z nich nebyla do nějakých 6 týdnů to schopná poslat a ty, kteří prostě to poslali pozdě, tak to už jsme bez do toho nezařadili, protože s takovým vinařem potom nemůžete prostě vůbec kooperovat. A z jakého důvodu myslíš, že toho mají hodně, že těch akvizic z toho veletrhu měli tolik, že prostě usoudili, že do Prahy posílat nějaké vzorky jim za to nestojí? Myslím, že to má dva důvody. Jo. Dost často ti vinaři na ty veletrhy nemusí nutně jezdit oni sami, někoho si třeba najmou, konkrétně třeba jenom na ten veletrh, a on ne vždycky všechny ty kontakty předá. To se může stát. Neříkám, že to je běžný, ale stává se to. Druhá věc je samozřejmě ta, že ty korespondence a tím vším, co oni tam musí jakoby pozbírat, odevzdat, sepsat nebo to, tak to je, čemu jsou to mraky. A dejme tomu za 3 dny na Provine, když tam je řádově 100 000 návštěvníků, tak opravdu těch obchodních podnětů a poptávek je asi hodně a ne vždycky se prostě podaří jim odpovědět všem. Nebo s velkou pravděpodobností tomu napomáhá určitě i jižanská mentalita, která určitým způsobem odlehčená a siestička, kávička, tak asi mají na všechno dost času a nepřijde jim to, že by se museli přetrhnout. To úplně bych neřekl. Tyhle ty jižanské mentalitě, oni potřebují s tím svým obchodním partnerem mít nějaký jako vztah lidský. Oni nejsou jako třeba, nevím, ať si
třeba Němci, ale i když Němci, tak jako zrovna k tomu ty, který máme my, tak s tím jako máme taky vynikající vztahy, voláme si, píšeme si i nejenom kvůli tomu, jestli zrovna chcem objednat víno, nebo že vylez se sklepa novej ročník. Jo. To asi bych řekl, že to je jako takový evergreen mezi vším tím vinařským světem, kdy ty lidi mají rádi z toho vinařského světa takovej ten feeling, jako ne, že jsem s tebou, rozumím ti, ale že zároveň se cítí ten vinař jako tvůj kamarád nebo ty jeho, že to je takový hezký, ale u těch jižanských národů je to ještě víc teda. Máme tady, aby jsme teda popošli k druhému vzorku, tak druhé víno nalité je samozřejmě tedy opět Malbec, a jestli nám něco řekneš k vinaři. Tak tady je zajímavý to, že vlastně my jsme všechny ty tři bodegy objevili díky jednomu člověku, a ten se jmenuje Francisco Lavac, což je poslední z rodu Lavaců, který právě dělají tu Conquistu. Ta Conquista je vlastně ze dvou teroárů, z Uco a z Luján de Cuyo. A jak jsem říkal, to takový to víno, který se příjemně pije, a je to takový to, že při placení se člověk usmívá, ale protože na té Conquistě dělají to víno, dá se říct, velkým, tak si můžou dovolit dělat i jiný projekty. A když jsme Franciskovi se říká jako přezdívkou Pancho, tak on je hrozně vtipnej. Dáma určitě, když se ho někde vygooglej, tak je bude bavit, že vypadá jako Ken. Takže ta víc je ještě docela zábavný, takže s ním je určitě radost obchodovat z mnoha ohledech. Tak vlastně Pancho před asi 10-12 lety se rozhodl, že bude dělat i svůj jeden vlastní projekt, a to je právě Bodega z Vašisto. Nečte se to úplně španělsky, ale za to může ta argentinská španělština. A už jenom podle té etikety to vypadá trošku jinak, než řekněme standardní novosvětský víno. A určitě zajímavostí je, že to je vlastně z Cafayete, což je v regionu Salta. A je to na hranicích s Chile, kde jsou vysoký hory. Ty vinice na Bodega z Vašisto se nacházejí mezi nějakýma 1800 až 3000 metry nad mořem. Takže je to, myslím, že to ani u nás nedokážeme představit v Evropě, že by někdo dokázal v tak vysoký nadmořský výšce dělat skvělý víno, jaký máme ve skleničce. Vlastně Pancho tam, dá se říct, rekultivuje hodně starý vinohrady, dokonce tam má jeden od Rudy Crioja, který je víc než 100 let starý, takže to myslím, že v těch podmínkách je extrémně zajímavý potom ty vína ochutnat, a tady ten Malbec je opravdu zajímavý. Vlastně chutná to jako naprosto skvělý, normální v uvozovkách víno, ale zároveň je to víno, který počátek svojí cesty po fermentaci prožije v betonovém vajíčku, spontánní kvašení, a přesto to je víno, který je čistý jako slovo boží, což se mi na tom líbí, když jsme předtím probírali tu naturální cestu. Takže za mě se skvělý, čistý, naturální vína dají dělat dokonce i v takhle extrémních podmínkách. Zmiňoval jsi mnohé vinařské ne festivaly, ale veletrhy. Jaké z nich by si třeba zmínil, když bychom se rozhodli na nějaký takový dostat? Případně co pro to musí běžný uživatel, konzument vína udělat? Případně jestli se tam vůbec může dostat? Tak dostat se tam určitě může. Pokud není profesionální sommelier, tak samozřejmě to má trošku složitější s tím, řekněme, odbornější částí programu s nějakýma hodně velkýma zajímavostmi, ale v zásadě může. Já osobně mám velmi dobrou zkušenost s veletrhem hlavně ve Vídni, který se jmenuje Vevinum. Je zaměřený na rakouský vína, který mám taky rád. Samozřejmě Malbeky jsou skvělý, ale tam ve Vídni mě utkvěly dvě věci. Že jednak jejich Austrian Wine Marketing Board se o tom neskutečně stará, a ten stát jim vychází velmi vstříc. Když ten veletrh rakouských vín ve Vídni se dělá, tak dokonce k tomu zapůjčují i takové neuvěřitelné budovy, jako třeba Schloss Hofburg. A myslím si, že jestli má někdo rád rakouský vína, jako Veltýny, Rieslingy a spoustu jiných věcí, tak když jste v Hofburku,
pijete skvělý Riesling, skvělý Veltlín, máte tam špecle Mittlach, hraje vám tam kvarteto smyčcový Mozarta a ještě tam máte Sachertort a jste uprostřed Vídně, tak to je prostě něco, co na člověka strašně zapůsobí a bylo to neskutečně skvěle zorganizovaný. Je to jenom jednou za dva roky, takže vždycky to začátek června, tak to určitě doporučím. A mají webové stránky nebo na internetu? Určitě normálně najdete online registrace. Určitě tam normálně se dají koupit vstupenky. Je to vždycky začátek června, teda pokud není covid zrovna, že jo, nebo nějaký jiný moribundus. A prostě můžete přijít, no přijet spíš teda do Vídně. Asi pro většinu bych doporučil použít nějaký rychlovlak, třeba Pendolino, protože tam budete díky naší tady český parkovišti stavebních strojů mnohem rychlejc. A z vídeňského hlavního nádraží to na všech, jako na většinu míst máte po Vídni kousek, takže je to docela i pohodlný cestování, hlavně potom v letru nemusíte přemýšlet, jestli někdo nemá třeba zbytkáč a může vůbec řídit nebo podobné věci, takže... Martine, ty jako sommelier, který pracoval v mnoha věhlasných podnicích po Praze, nejen po Praze pravděpodobně, tak máš nějaké zajímavé historky, střípky, někdy dotazy, ať už zákazníků nebo kolegů, případně majitelů, můžou být určitě zajímavé? Tak určitě se člověk s něčím potkal a jsou to nebo někdy... Případně tak... čeho bychom se měli vyvarovat jako konzumenti, když navštívíme vinný podnik? Tak to je jako spíš jako otázka, jestli ten jako obráceně, jo? Protože z mýho pohledu za ty roky, co jsem strávil třeba v La Casa Argentina nebo potom třeba v Doghouse, kde jsou stejkové restaurace, takže proto mám k těm vínům z Argentiny blízko, tak asi by člověk, který jde do dobrého podniku, který servíruje dobrý vína, tak by měl mít asi k tomu personálu nějakou důvěru. To je asi jako základ té věci a mít trošku otevřenou mysl. Dost často byly různý jako takový to, proč nemáte tamhle to, nebo různý takový ty věci, kdy ten člověk má pocit, že jenom ta konkrétní značka, tím nemyslím zrovna jenom Malbeky, ale jakákoliv značka vína, že je lepší než druhá a přitom spousta lidí to asi nemůže vždycky jako jednoznačně říct. Jestli někdy zatím stojí peníze, někdy je to nějaký takový etalon chuti, nebo ten člověk chce něco jako prosadit, ale to jsou asi takové jako běžné věci, že člověk přijde a chce nějakou svoji jistotu, nějaký ten etalon chuti, že na co je zvyklý, vždycky to nejde. A co týče tohle kolegů a personálu, tak to samozřejmě jsou různý jako příhody. Pamatuju si jednoho kolegu z jedné nejmenované restaurace, kterýmu jsme nejdřív rok vysvětlovali, že Bordeaux není odrůda. A potom, když už jsme mu to konečně vysvětlili, tak to začalo období Rioja, jako máš u dětí, že mají období proč, tak ten měl nejdřív období, jako, že Bordeaux je odrůda. Ne, není, opravdu nehoří. Že jo? A potom, když už to konečně pochopil, tak nastal období Rioja, takže... Občas je to složitý a možná daleko jednodušší je ukázat tu cestu těm klientům než těm kolegům někdy. Ale je to otázka samozřejmě kus od kusu a prostě každý má rád něco. Někdo prostě je hroznej dříč a nemá hlavu na vína, někdo zase naopak rozumí těm vínům, ale nedokáže za den uběhat 25 kilometrů, takže... Z pohledu zákazníka mám moc rád, když se nemusím o nic starat. Když jdu do podniku, kde veškerou důvěru vložím do obsluhujícího personálu, který si na sebe tím bere svou tu zodpovědnost za výběr a za mou konzumaci na daném místě a jsem rád, když mi něco doporučí nebo když to opravdu nechám na něm, protože do toho podniku většinou přicházím proto, abych nepřemýšlel. Dělám to celý den a do takového podniku na sklenku vína s kamarádama, s partnerkou, tak si jdu odpočinout. Že mám moc rád, nebo tak by to aspoň pravděpodobně mělo fungovat, jak jsi říkal, aby ten zákazník měl tu mysl otevřenou a nebyl moc upjatý a případně to nechal opravdu na tom obsluhujícím personálu, který ho tím večerem provede. Já to osobně třeba preferuji a mám to moc rád. To je opravdu krásný. Já myslím, že třeba speciálně u vín z Nového světa je dlouho převládala, ať už je to z Argentiny, z Austrálie nebo z jiné země, taková ta skoro až fáma, že prostě všechny vína jsou tam si nějak podobný, že to jsou samý velký výrobci a dělají ty vína prostě nějak a
že to je něco jako míň než vína třeba z Evropy. Já můžu všechny ubezpečit, že když by se udělal nějaký zajímavý někdy fight, jakoby víno z té konkrétní odrůdy ze dvou různých zemí a třeba, já nevím, Francie versus Argentina nebo versus Austrálie, že by naslepo i velcí znalci se možná ani neodvážili se zúčastnit, jo? Protože teďko třeba u nás děláme příští týden, ale už ta degustace je obsazená, naslepo takovou soutěžní první degustaci Chardonnay a Pinot Noir. Je to Burgundsko versus mikrovinaři vlastně z Austrálie, ze studeného klimatu, nebo chladnějšího, který je vhodný právě pro pěstování těchto odrůd. A myslím, že spousta lidí, kteří se o té události dozvěděli, tak vlastně se jaksi ani skoro neodvážili se přihlásit, protože se báli, že by to nepoznali, že by to byla hrozná ostuda. Takže a myslím, že i v tom novém světě je to jako v každé zemi, člověk najde i ty nejlepší i nejhorší vína, záleží, co hledá. A stejně tak jako u nás v Čechách se dělají taky skvělý červený vína, tak stejně tak se můžou najít třeba skvělý bílý v Argentíně, v Austrálii, nebo já nevím, třeba v Jižní Africe, nebo třeba na Sicílii. To dost záleží, jak ten člověk ty věci hledá, s kým je hledá a jestli je chce najít, nebo jestli se bude snažit třeba najít, já nevím, na Sardinii třeba Pinot Grigio. Tak asi to bude třeba složitý zrovna tohle, najít na Sardinii Pinot Grigio, ale určitě tam může najít něco jiného, co bude taky chutnat. My tady teďka máme ve sklence nalitý třetí vzorek, třetí víno, třetí Malbec, který si přinesl a je naprosto fantastický, tak tě poprosím o komentář. Tak Bodegas Furloty má taky spojitost s Pancho Lavakem, protože když Gabriela začínala, tak Pancho jí tam pomáhal, nebo pomáhá do dneška jako enologický poradce. Ostatně z Conquisty to nemá úplně daleko, jsou to velcí kamarádi a vlastně tahle ta bodega vznikla tak, že kdysi dávno, v 18. století, je její dědeček vlastně zakládal vinice v Argentině, přicestoval tam, přestěhoval se tam z Parmy, z Itálie a říkalo se mu král vinic. Tak on vlastně založil spoustu vinic, olivových hájů a tak dále, vytvořil velkou firmu, ale spousta jeho dědiců předtím spíš viděla peníze než víno. A Gabriela se narodila prý 100 let po jeho narození a v určitým čase se rozhodla, že chce dělat to víno hlavně proto, aby jí chutnalo a protože si nedovede představit, že by prodávala vína, který nechutnají. A vzala svůj část vlastně toho rodinného jmění a založila vlastně 11-hektarový vinařství. Má u toho dva hotely, Pancho jí pomáhá vlastně s tou enologickou částí a soustředí se téměř výhradně na odrůdu Malbec. Dokonce v České republice, v té, dá se říct, pro mě nejvýznamnější soutěži Prague Wine Trophy, její víno už dvakrát vyhrálo nejlepší Malbec vůbec a dokonce jednou i nejlepší červený vůbec celý soutěže, takže to si myslím, že je velký úspěch. A to byl tento ročník, který tady máme? Nebyl to konkrétně tenhle ročník, přeci jenom je to 11-hektarový vinařství, což je v Argentině v podstatě zahrádkaření, tam všechno pod 250 hektarů je malovinař, nebo skoro zahrádkář, takže ono se to poměrně snadno vyprodá. My teďka nicméně máme 2016, která je k zakoupení stejně, jako to bychom mohli zmínit, jako všechna vína na vašem e-shopu. Přesně tak, najdete normálně na www.lefa.cz, ale myslím si, že tady to je taková krásná kolekce tří Malbeků, která si myslím každého milovníka téhle odrůdy může velmi dobře oslovit. Nicméně krom Malbeků, co by si doporučil? Máte nějaké perly na e-shopu, protože vín máte určitě velké množství. Sám jsem se nabídkou kolikrát pročítal a vybíral něco do naší nabídky v Šenkovně, kde od vás samozřejmě zákazníci můžou mnohá vína také nalézt. Co by si vypíchl? Co je nějaká perla, na co jste hrdí? Máte nějakého partnera, kde jste jediní, kteří ho u nás distribuují, nebo máte něco, na co jste opravdu hrdí a pyšní? Tak hodně našich vín děláme exkluzivně, ale v dnešní době samozřejmě udržet
kompletně exkluzivitu na celou značku, když se ty velká vína obchodují globálně, není úplně snadný, protože někdo si řekne, já to chci taky dovážet a koupí si to, já nevím, od redistributora třeba v Belgii, tak s tím nic nenaděláme, prostě dějou se takové věci. Ale obecně jsme hrdí nesmírně třeba na spolupráci s vinařstvím Weingut Prinz Salm z Německa. To jsou nástupnická rodina německých císařů a hrozně mě na tom baví, jak oni jsou hrozně lidský. Kdy člověk přijde za tím princem Salmem, za tím Felixem třeba na provájna, přijdu na ten stánek a on mi řekne give me five, takhle si plácneme, dáme si skleničku a si pokecáš jako s normálně s kámošem a on vůbec neřeší, z jaký sociální vrstvy je on a že ty seš prostě sommelier z Prahy a on je opravdu princ, nejenom jako názvem příjmení, nebo jak bychom to nazvali. Jo. To není rapper, ale, no, ale, je to, ale je to princ. A pak samozřejmě spousta jiných, třeba z Německa, zrovna Franz Michael Werner, že jo, z Rheingau, taky jedna z těch legend. A třeba z Itálie určitě bych zmínil Cupano, že jo, jako značku. Když jsme je našli ještě, když jsem vlastně v Alife nebyl, původně ještě RVC, jakoby Royal Wine Club, který zakládal náš majitel, s jinýma lidma tak našli Cupano, pak sice ještě se nabíhal na tu distribuci, takže bohužel u téhle značky nemáme úplně 100% možnost exkluzivity, ale jsme na to hrdí, že jsme ji našli. To, že v nějakém mezidobí se našel někdo, kdo se tam dokázal dostat, je druhá věc, ale to je přesně to, že my dokážeme najít toho vinaře, kde on udělá už svůj první ročník, který je skvělý, a to, že někdo prostě jenom si najde, že to dostalo třeba 95 bodů někde u nějakého hodnotitele a neskoumá, jestli tak či onak. Jo, prostě každý máme svoji cestu. Jako, asi na tímhle nemá cenu se nějak úplně zaobírat, ale hodně našich vinařů, nebo většinu, děláme exkluzivně a určitě mezi nima je spousta skvělých lidí, se kterými je radost si dát nejenom tu sklenku a popovídat. Třeba Marco Paruzo z Itálie, z Piemontu, skvělý barolista, hrozně příjemný lidi, takže takových bychom našli spoustu. A docela se rád vrátím i třeba k tomu, k té jižní mentalitě. Tak třeba z té půly, jak jsme vybrali nakonec toho producenta z části kvůli tomu primitivu, tak tam musím říct, že nám to výborně funguje přece jenom kvůli tomu, že jejich obchodní manažerka, sice Italka, ale vystudovala ve Švýcarsku, tak má takový ty švýcarský hodinky v té hlavě, že všechno to jede opravdu po drátkách, což zrovna v té jižní Itálie, kde to mají jako, že zítra je taky den, dost často hrozně velká výhoda, takže to je taky jako příjemný. A pak samozřejmě i naši jako kamarádi ze Španělska jsou taky jako výborní. Když jsme dělali třeba na jaře ten Malbec Day, toho 17., tak jsme měli vlastně v tom onlineu vlastně na připíchnutý i Gabrielu s Pančem, což bylo jako skvělý, protože my jsme to dělali v 6 večer a oni vlastně měli jako nějakých 9-10 ráno a to oni jako tyhle ty vinaři v těch zemích teda ne, že by úplně vstávali, ale je to pro ně docela brzo, takže bylo hezký, že si na to udělali čas a dokonce se nám tam stala taková příhoda, že Pančovi u toho notebooku nejdřív šla docházet baterka. Když s tím notebookem se snažil odejít někam k zásuvce, aby to připíchnul, tak začal foukat vítr a pak zmizel obraz. Že jo? Takže jsme potom tam volali do éteru, že přišel vicher z hor, že jo? Jak známe z Cimmermanů, ale naštěstí se mu podařilo se připojit nazpátek. Martine, moc krát děkuji. Já bych to uzavřel možná oklikou zpátky tady do Trojských vinohradů. Jestli jsi měl možnost od některého z vinařů něco, nějaké víno ochutnat, já třeba mohu zmínit z vinařství z Lvar, mě zaujal Pinot Noir, který měl je naprosto fantastický, bohužel v malém počtu, letos s letošní šarží by to mělo být lepší a myslím, že už možná je na trhu, a nebo potom jejich Riesling. Jsou nějaká vína, která si ochutnal zdejších vinohradů, která ti utkvěla v paměti? Tak nedávno jsem byl teda na nominační výstavě Českého cechu vinařů. Byly tam některé vína třeba ze Salapky, které byly velice poctivě udělané.
Stylově asi bych řekl, že bych se víc přiklonil třeba spíš k pinotu ze Svatý Klárny od pana Zelvara víc než třeba z té Salapky, ale to je otázka vkusu. Stejně tak jako nějakýho jiných věcí, ale dá se říct, že ani jedno z těch tří vinařství, které jsme tady diskutovali, rozhodně nedělá špatná vína. Na Salapce je i vynikající restaurace, kam určitě, kdo má rád fine dining, tak doporučuju. Petr Kunc vaří výborně, takže kdo má rád takový ty experimenty na talíři, ale v dobrém slova smyslu, tak rozhodně stojí za to se tam zastavit, mimo to, že to je krásný prostředí. Takže můžeme určitě doporučit. Martine, moc krát děkuji, že jsi přišel ke mně na rozhovor. Přeju ti mnoho úspěchů nejen v obchodním, ale i v osobním životě a snad brzy na viděnou třeba v Šenkovně na degustaci. Vám, naši posluchači, děkuji za sledování dnešního podcastu s Martinem Markem a chtěl bych poděkovat za technickou podporu společnosti Video King. Budu se na vás těšit u dalšího dílu. Na viděnou a pijte dobrá vína.